Takže já vás vítám u prvního videa, kde si budeme procházet moje aplikace a moje hry. Takže první hrou bude asi Minecraft a vlastně k tomu mám ještě nainstalovaný Block Launcher, který umožňuje dát si tam skiny do toho Minecraftu, takže otevřeme si Block Launcher pro mě. Tady vidíte, že jsem právě stechl, ale to je taky fail. A teda vidíte, že můžete krásně hrát. Tady vidíte, jaký mám skin. Krásně můžete si ho měnit, já vám to ukážu. Kliknete si na tady tohle tlačítko. Pak dáte Launcher Option. Vybrali si vám tohle, dáte to druhý, dáte Enable Skins, dáte Select a teď kde to máte, já to mám teda v Dovland. A vidíte, tady mám třeba Johnny Get, tam si ho dáte, teď kliknete. A vidíte, že opravdu tečka, když si tečka třeba zapadne, já ne tečka, co jsem teďka, no to jsem zrovna nechtěl. No, teďka jsem třeba na serveru tom, ale to je teďka jedno. Takže se odhlásím a zapnu trošku něco jiného. A teda tady mám a to jsem teďka vlastně začal. Mám zase svýho. Takže ahoj, já se loučím a dejte určitě